Tohle to je naprosto univerzální nabídka. Byt 1+1 na jednom z těch hezčích pražských sídlišť v kompletně rekonstruovaném domě s dostatkem parkovacích míst na ulici, kde nejsou modré zóny. Co víc můžete chtít? Jste mladí a hledáte svůj první vlastní domov? Nebo už to točíte ve velkém a koukáte po investiční příležitosti? Tak to mám něco přesně pro vás. Představuju vám byt 1+1 o velikosti 38 metrů čtverečních v Chvatěrubské ulici v Praze 8. Ano, Chvatěrubská zní trochu jako jazykolam, ale rozhodně stojí za to se to naučit. Byt najdete v 6. patře panelového domu, který prošel kompletní rekonstrukcí zvenčí i zevnitř. Takže žádné staré stoupačky nebo obavy, jestli výtah neuvízne někde mezi patry. Zateplení fasády, které na energetickém štítku vykouzlilo příjemné písmenko C, z čehož bude mít radost hlavně vaše peněženka, a vypadá to příjemně i na pohled. Společné prostory jsou také upravené. Tenhle dům je zkrátka ve formě. A byt? Krásně světlý, s jižním výhledem skrz velká okna, který vám připomene, že město může být i zelené a klidné a hezké, případně na podzim pěkně barevné. Byt se stává ze dvou obytných místností. Jedna z nich slouží jako obývací pokoj a ložnice. V druhé místnosti najdete kuchyňskou linku a jídelní kout. Linka má na tachometru 7 let, stejně jako spotřebiče, které v ní najdete. Což je zejména horkovzdušná trouba Mora a plynová varná deska. Obývák je příjemně velký, tahle místnost má skoro 18 metrů a pocitově se zdá být ještě větší díky téměř čtvercovému tvaru. Na podlaze najdete původní parkety. V bytě byla před několika lety provedená rekonstrukce jádra. Starý umakart zmizel jak mávnutím proutku a nahradila ho sádrokartonová konstrukce. Ta je aktuálně obložená červenobílými obklady, které ještě chvilku mohou sloužit, nebo je můžete snadno nahradit nějakým modernějším dekorem. V koupelně najdete vanu, umyvadlo a pračku, toaleta je samozřejmě samostatná. Hned za vstupními dveřmi v chodbě najdete komoru a další úložné prostory najdete v suterénu ve sklepě. Sklepní kóje má 2 metry, a vejde se do ní vše, co nechcete mít v bytě. Dům je v ulici, kde najdete bezzónové parkování, popelnice na tříděný odpad nebo Albert supermarket. Ten je 3 minuty pěšky a zastávka autobusů, které vás dovezou na metro Kobylisi, je doslova za rohem. A když vám hrábne, máte to kousek do Bohnické léčebny. Ale než se tak stane, doporučuji vám spíš si tam jít zarelaxovat. Případně se projít do Čimického háje, na který doslova koukáte z okna a jste v něm za minutku. Proč právě tenhle byt? Je ideální pro začátek nové kapitoly. Můžete ho mít jako startovací byt nebo seniorský, případně ho pronajímat, prostě udělat si tady domov a pohodlí, který bude přesně podle vašich představ. Byt je v osobním vlastnictví, což znamená, že můžete snadno čerpat hypotéku a s tím vám moje hypoteční kouzelnice ráda pomůže. Tak co na to říkáte? Zaujalo vás to? Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Vezměte s sebou dobrou náladu, zbytek už zařídíme spolu. Tímhle pěkným výhledem, který je za mnou, vás zvu k prohlídce. Vůbec na nic nečekejte, vemte telefon a zavolejte mi.